Dobrý večer, já vás vítám na dnešním SUTu a se v rychlosti krásně představím. Jmenuji se Tomáš Kukral a pokud zrovna nalezu po skalách nebo nejezdím na jednokolce, tak pracuji jako systémový administrátor na fakultě informatiky a částečně v klubu TECH SU, v klubu Studentské unie. A moje dnešní povídání bude o OpenShiftu. Ona je ta technologie poměrně taková složitější, takže já se k tomu dostanu postupně. Od nějakých kontejnerů přes Kubernetes v 10 minutách a potom se dostaneme k OpenShiftu. Mám ho na fakultě nainstalovaný, takže si tam můžeme se vyzkoušet a na konci bude nějaká praktická ukázka, aneb jak rozbít OpenShift rychle a hezky. Takže první, co většinou člověk řeší, když se snaží nějak pracovat s kontejnery, je to, že prostě mám aplikaci, super, tak to, co mám, co jsem měl předtím ve virtuálu, tak nacpu do toho jednoho kontejneru. Říkám, super, tak jako všechno tam nacpu. Gratuluju, vyrobili jste kontejner, který má 4,5 giga a nebude se vám to nikdy chtít pouštět. Ale třeba pro vývoj ta varianta, ta možnost existuje. Já tady mám takovou aplikaci, jo, mimochodem, znáte aplikaci Obědář? Když si dáte Obědář fitchu.cz, tak to je aplikace v PHP, která umí vytahovat jídelní listky davidských restaurací. Mimochodem je to open source, kdybyste tam něco připsat restauraci, přidat můžete, co budete chtít. A já ji budu použít jako takový příklad, jak nasazovat aplikace. Takže to je Obědář. A první pohled, který na to můžete mít, je jeden kontejner. To znamená, tady mám nakladovaný zdrojový kód té aplikace. Takže první, co můžu dělat, nevím, pustím do kruhu ten image, který jsem si připravil, abychom to nemuseli buildit tady. Jmenuje se Obědář. Tak, se nám to pustilo. Takže na 127.0.0.1 nic nepoběží. Nějaký jako nápad, proč mi tam nic nepoběží. Pardon, já jsem s ním pohnul. Já jsem tam zapomněl prostočit ty porty. Že chci z kontejneru 80 prostočit do toho hosta, kde mi to běží. Teď se to pouští aktuálně u mě. Tak, takže vzal jsem image, pustil jsem jako kontejner a běží to u mě na lokálu, že si to můžu něco debugovat. Tady vidíte, že mě vyskočila nějaká symfony, něco, konzole. Tak, to je první pohled. Jenom, že záhy zjistíte, že tohleto debugovat je super, ale úplně takhle ty aplikace pouštět asi nebudete chtít, protože těch kontejnerů pravděpodobně budete mít mnohem víc. Typicky budete mít nějakou aplikaci a k tomu třeba Nginx nebo nějakou proxy. Tak, pak se můžete třeba dostat k Docker Compose, kde to nějak definujete, řekněte si, tady máme třeba aplikaci, která je app jako aplikace, která se pustí jeden kontejner a druhý kontejner se pustí nějaký předpřipravený Nginx, plus se tam sdílí nějaký asety a takovéhle věci. Takže já můžu napsat Docker Compose App, nebo DC, já to mám zkratku. A teď se mi ty dva kontejnery, asi je to předbuildění, protože by to chvilku trvalo, já nemám úplně rychlej stroj. Takže teď se nám pustil kontejner a aplikace, a když se zase vezmu na tu 127, tak tam vidíte, že tam běží Obědář, akorát s tím, asi já nedokážu postřenout, jestli se to rychleji načetlo, ale vidíte, že tam běží nějaký Nginx, který servíruje té aplikaci. Další pohled, co k tomu můžete mít, že vlastně jako jeden, dva kontejnery vám asi nestačí a chcete mít víc nodů. A ideálně by vám ty nody fungovaly tak nějak jako sami, aby žili sami, když vám jeden umře, aby se ty aplikace přesypaly na jiný a pořád vám to jelo. Mně se jako nechce, když mi umře hypervizor, abych to vstával ve 3 hodiny v noci a nějak někam přihazoval ručně kontejnery. Ještě jedna věc, kdybyste měl nějaký dotaz, nebo bych jel rychle, nebo říkal něco, co si myslíte, že není pravda ideálně, tak mi do toho budu rád, když mi do toho skočíte a můžeme si to vyříkat tady nebo za dveřma třeba. Tak. Potom, když máte dva nody, tak už jako nepřichází v úvahu to někde ručně SSHčkem něco, respektive u těch dvou nodů možná jo. Když těch nodů budete mít 20, tak taky možná jo, 200 a už vás to asi rychle přestane bavit. Jak chcete něco, jako aby se ty kontejnery řídili nějak inteligentněji, než že budu ručně spouštět, jako to tam můžou mít virtuály a služby, jo. Jako není tam žádná změna. Takže existují věci jako třeba Docker Swarm, ale já úplně to nejsem odborník, nepoužívám to, ale když jsem ho zkoušel naposledy, tak to bylo o tom, že
mám definováno víc hostů a dokážu tam pustit kontejnery. No ale v okamžiku, když ten jeden host umře, tak ty kontejnery tam prostě neběží a chybí tam takový nějaký centrální mozek, který zjistí, a neběží to, pustím ten kontejner jinde. Je to takový zase jako divadlo, zahraju, připravím to tam a ono to běží. A když se to rozbije, tak se to jako samo neuzdraví. Další věc, co mi to nevyřeší, nevyřeší mi to storage. Je hezké, že jako kontejner si něco uloží lokálně, nedej bože nějaký file systém nebo tak. Ale když mi když si ten node vypnu, tak to bylo na tom vypnutém nodu. Nebo nedej bože, když mi ten node třeba schoří, nebo něco se s ním stane, cokoliv. Když si třeba v nějakým KVM komlem kliknu a vypnu si to. Tak a můj pohled na to je, že poměrně pěkná technologie, kterou už jsem povídal naposledy na Linux Days, se jmenuje Kubernetes. A to je takový framework od Google na řízení kontejnerů. V zásadě to používá Docker. Já myslím, že nějaká podpora pro raket, ale neskoušel jsem to. A řeší vám to tři věci, které potřebujete, abyste mohli spouštět nějak rozumně kontejnery. Udělá vám to orchestraci, takže vám to ty kontejnery spustí. Nějakým definovaným způsobem můžete si to nastavit. Vyřeší vám to síť, respektive nevyřeší vám to síť, ale řekne vám, jak to má fungovat, vy to vyřešíte, ono to bude fungovat a nějak si kontejnery budou mezi sebou komunikovat. A další věc, že vám to vyřeší storage. Zase nevyřeší vám to storage úplně, jako, ale dávám to způsob, jak to vyřešit. A funguje to na víc nodech, by default, protože jako nemá smysl to pouštět na jednom nodu, to vám za tu práci nestojí úplně. A je to vlastně orchestrátor na kontejner. Vy to můžete nějakým způsobem říct, tady je to tak nakreslené, že tam jsou ty barevné čtverečky, to jsou jednotlivý kontejnery spuštěný, a můžete mu říct, jako jakým způsobem chcete spustit a jaký chcete resursy k tomu přiřadit. Pak to dáte nějakým masteru a on to rozloží na ty kontejnery mezi nody, hlídá vám, že tam je všechno, co jste si nastavili a tak podobně. Já to mám tady někde nainstalováno na serveru ocfit2.cz. A já nevím, jestli jste viděli moji přednášku, já se tady zkusím tak nějak pěti deseti minutách shrnout, co to ten Kubernetes je. Protože to je potřeba potom, aby vám bylo jasný, co s tím dělá OpenShift. Kubernetes se ovládá přes kubectl, například Node. Tady měly být tři nody. Tady mám jeden master a dva, to asi není úplně důležitý, co tam všechno běží a proč to běží. Ale je důležitý potom pro to pochopení toho OpenShiftu, tady tyhle základní komponenty, které jsou v Kubernetesu. A není to nic složitýho, akorát je potřeba si jako zase nad těma kontejnerem udělat další abstrakci, kterou se popisuje nasazení a spouštění těch kontejnerů. První je Node, to je obyčejný jako nějaký stroj, může to je virtuál, fyzický stroj, to je úplně jako na vás. Potom pod, to už je taková jako trošku specialita Kubernetesu, že se ty kontejnery nepouští jako každý zvlášť, ale vy je můžete nějak spojit dohromady. To znamená, že řeknete, tenhle kontejner poběží dohromady s tímhle kontejnerem, taková prostě skupinka kontejnerů. Oni pak sdílí nějakou část sítě a tak podobně, můžou sdílet storage a tak. A potom je Replication Controller, to je to RC. A Replication Controller hlídá to, abyste tam měli počet těch podů, který jste nastavili. Když vám nějaké pody se vypnou nebo failnou, tak vám je pustí znova nebo jinde. Zase, když se vám vypnou ty nody, tak Replication Controller zjistí, že těch podů je málo a spustí je jinde. Potom je SVC, alias Service, to je služba, to je takový síťový směrovátko, které vám umí říct, když vám přijde nějaký požadavek, tak ta služba podle nějakých nastavení dokáže vám ten požadavek přesměrovat na ten pod. A není to úplně jako kdybyste si v IP table zdali destination NAT, ale funguje to trošičku chytřeji, respektive on to ten destination NAT dělá ve výchozím nastavení Kubernetesu, ale funguje to trošičku chytřeji v tom, že vám to dokáže dělat například pokaždý to dát do jiného toho podu. A umí to například, že pokud těch podů máte víc, tak podle nějakých pravidel vám to dokáže rozkládat zátěž. A pak PV a PVC, to znamená Persistent Volume a Persistent Volume Claim. A to PV znamená, že řeknete, hele, tadyhle je nějaká storage, persistentní ideálně, která se do toho v tom kontejneru může použít. A funguje to tím způsobem, že řeknete, tady mám připravenou 10 gigový disk virtuální, co si. A víte, že ten disk je dostupný na všech těch nodech, například tam máte SEF, nebo nějakou podobnou hezkou technologii. A řeknete, tadyhle je 10 giga, tadyhle je 10 giga, tadyhle je 10 giga, rozkud tam připravíte. To vám třeba Kubernetes nevyřeší, to musíte vyřešit sami.
A pak persistent volume claim znamená, že řeknete, já bych chtěl 8 giga storage v té vaší aplikaci. A vaše aplikace už jako neřeší, jestli to je file systém, nebo jestli je to nějaký blokový device připojení, nebo nedej bože nějaký jako šílený NFS. A vy řeknete, chtěl bych 8 giga. A Kubernetes řekne, tak jo, tady mám 10 gigovej, tady je tvůj. A připojí vám ho do toho kontejneru. Což je úplná krása, protože když používáte například ten Ceph, tak to úložiště funguje tak, že je to uloženo všude, respektive v nějakých replikách na těch všech nodech. A když se vám třeba stane, že takhle ten jeden storage vezmete a vypnete ho, tak se řekne, a neběží to, a tady je storage, a co jste tam měli uložený, se vám připojí do jiného kontejneru a spustí se vám to. Takže když potřebujete mít v kontejnerech nějaká jako persistentní data, tak se na to používá tohle ten persistent volume claim. Protože by default všechny ty pody jsou jako jepičí. To znamená, že když je vypnete, tak jste to ztratili a nic, co v nich bylo, už nikdy neuvidíte. Tak, ale ještě jedna důležitá věc, co tam je, jsou selektory, respektive labely, nebo tagy, protože všechno je tak. I tagy jsou tagy, jak slovy klasika. A ty selektory slouží k tomu, abyste ty všechny objekty mohli spolu propojit. To znamená, že třeba když na tu službu přijde požadavek, tak ta služba si řekne, aha, tady hledají tohle a souvisí to se selektorem, co já vím, třeba obědář. A řekne to, chtěl bych všechny pody, které mají v tomhletom labelu napsáno obědář a potom se to, a z toho se to Kubernetes to zjistí a ten požadavek se pošle na ten správný pod. To samý ten replication controller funguje tím způsobem, že se řekne, musí běžet 5 podů, které mají tak obědář. A on si řekne, chtěl bych všechny pody, které mají tak obědář a zjistí, jestli jich je 5, jestli jich je 10, vypne je, zapne je a proces se s nimi selektory. To je poměrně mocný nástroj. Tam se dá říkat, jako, je to něco jako JSON, takže tam můžete dělat, jestli jste třeba pracovali s Mongem, tak ty dotazy tam jsou poměrně dost podobný a dává vám to podobnou flexibilitu. Tak. Teď jsem vám popsal, jak je Kubernetes super, ale ono to nakonec tak úplně super není. Jako, je to super myšlenka, ale rozhodně si nemyslím, že je jako dobrý nápad tím trápit uživatele, aby to používali. Protože Kubernetes se ovládá nějakým CLIčkem, respektive tím kubectl. A když řeknete jako nějakým uživateli, tak jo, napiš si to tady přes kubectl někam a ještě si musíš vygenerovat JSON nebo YAML, který bude vypadat takhle, takhle a takhle, tak vás úplně nebude mít nikdo rád. A můžete si to jako naskriptovat, že se vám to udělá samo. Otázka, jestli už to někdo nenaskriptoval za vás rychleji a lépe. Další věc, Kubernetes umí rolling updates. To znamená, že máte, řeknete, tady mám hromadu podů, nebo kontejneru, já to budu čistě jednodušovat, zbytečně nekomplikuju. A tadyhle mám novou hromadu podů, na kterou bych chtěl přejít. Mám třeba 5 obědářů a 5 nových obědářů. A ono vám řekne, tak jo, uděláme rolling update, to znamená, že vypnu jednoho starého obědáře a spustím jednoho nového obědáře. Takže se vám tak postupně přelejou ty kontejnery, což je úplně super, pokud máte tu aplikaci připravenou. Nicméně vy musíte definovat, odkud se to má přelejovat a kam se to má přelejovat. A to vám ten Kubernetes nevyřeší. A on ani úplně nemůže, protože on nedokáže buildovat ty vaše věci. Zase Kubernetes vůbec jako neřeší, kde se ty kontejnery vezmou. Třeba jako stáhnou se z Docker hubu. Jako nezájem, nebo z nějakého vašeho hubu. To si musíte všechno vyřešit sami. Což jako zase, můžete si to napsat sami a můžete tam mít Jenkins, ale nebo můžete použít něco, co už je hotový. Tadyhle to je z jednoho takového krásného videa o Dockeru. Já vlastně vám tady úplně nechtěl pouštět, ale vybral jsem vám z toho jenom tu nejdůležitější část. A jak si to najdete podle toho kódu. A je tam krásně popsáno, jak funguje Docker a tak podobně. Je to 3 minuty, takže jako dává smysl si to pustit. A tak jako Kubernetes je cca rok starý, tuším. Google už na tom psal dřív, ale tak jako rok se o tom mluví. No a dobří lidé si řekli, že by bylo fajn napsat něco jako orchestrátor kontejnerů na vyšší vrstvě. Že ten Kubernetes si používáte třeba jako libvir nebo tak. Tak Kubernetes je něco jako libvir. Prostě jako je to super, ale rozhodně se vám tam nechce psát i XML, jako to fakt nechcete dělat. Takže dobří lidé si řekli, že si něco napíšou, takový jako orchestrátor kontejnerů. No ale mezi tím to napsal Google, že jo, takže nemá cenu psát něco dalšího, když už to někdo napsal. Tak si dobří lidé řekli, že
tak jo, tak udělám nějaký projekt, který použije ten Kubernetes. A ten projekt se jmenuje OpenShift Origin. Jak už jste asi vyčetli z těch všech plakátů, tak to vyvíjí Red Hat, ale nicméně zrovna Origin je open source, takže si to můžete nainstalovat. Není to úplně jako, že by to byla úplně jednoduchá operace typu apt-get install openshift-origin, ale dá se tím prokousat. A dává vám to platformu. Já jsem říkal, že na přednášce na Linux Day jsem říkal, že jako Kubernetes je platforma, a není, že jo, tam jsou ty JSONy, to nepůjde. Takže tohoto je jako o chlub lepší. Uvidíme, jestli třeba to půl roku bude zase něco novějšího, co je zase o další chlub lepší. A je to vlastně platforma, to abyste mohli spouštět, pracovat s těmi kontejnery zase na vyšší vrstvě než s tím Kubernetem. A jedna důležitá věc, jak je rozdíl mezi Originem a Enterprisem. Já vám to povím úplně jednoduše. S Enterprisem jsem nikdy nedělal, nikdy jsem to neviděl. Ale Origin je to, co najdete na tom GitHubu. A vývojáři v Red Hatu tvrdí, že v tom nejsou zásadní rozdíly, respektive jednu dobu to bylo úplně jednak jedný. A Enterprise údajně bude mít nějaký jako bezpečnostní politik nastavený trošku líp. Ale není v tom žádný zásadní rozdíl. A pokud budete hledat OpenShift, tak se vám může stát, že najdete věci, které se jmenují třeba OpenShift Online, nebo OpenShift V3 a V2. Na to velký pozor, OpenShift V3 nemá nic společného s OpenShiftem V2. To prostě jako je úplně jiná, jako stejný princip, chceme pouštět aplikace, ale úplně jiný přístup a všechno je úplně jinde. Takže co já tady budu říkat, tak to všechno platí na ten OpenShift 3. Tak, co to dává navíc oproti tomu Kubernetu, jak jsem říkal, že tam strašně věcí chybí. Tak to má, například to má webovou konzoli. Já ji tady mám pro vás připravenou. Doufám, že tam co bude trošku vidět. A přihlásíme si tam jako nějaký user. A vidíte, že tam jako nic zásadní za něco takový jako jednoduchý klikátko. Kubernetes má taky nějaký klikátko, ale je to takové jako poměrně dost omezené a nic moc to neumí. Tady to umí mnohem víc věcí. Já se přihlásím rovnou na mě, aby jsme tam toho viděli trošku víc. Tak. Tady něco, co se jmenuje jako projekty. A projekt rovná se v namespace, to znamená, že je to jako úplně odděleno od sebe. V Kubernetu, když budete chtít, tak můžete nasmažit všechny projekty do jednoho namespace, oni na sebe uvidí a polezou do sebe. Tadyhle ten projekt, každý projekt znamená v OpenShiftu jeden namespace, takže je to úplně od sebe izolovaný. A je, občas to rozhraní je takový jako neúplně, jak byste si přáli, že třeba něco vytvoříte, je to takový jako jednosměrný, občas něco vytvoříte, a už to úplně nemůžete upravit. Například já, když vytvořím projekt, tak myslím, že už nemůžu nikdy přejmenovat. Ono to trošku dává smysl, pár věcí tam jako chybí dodělat. A se na druhou stranu ten vývoj je poměrně rapidní a docela se to jako posouvá rychle. Tam můžeme podívat nějaký... Je tam takový rozhraní, já to pak projdu, ukážu vám. Vidíte tam něco. Super, dokonce to vypadá i trošku, že to běží. Tak, tohle to je webová konzole. Že můžete dát lidem nějaký jako takový lidský rozhraní, ne jako CLIčko. Já nic proti CLIčku nemám, ale někteří radši prostě klikají. Tak, k tomuhle se dostanu dál, to je taková super feature. Nejdůležitější. Tak, co to má navíc? To je router. Já jsem povídal o těch službách, s tím, že vám jako služba vám dokáže ty požadavky nastrčit na ten pod. Jako takový krásný obrázek. A takže typy to, jak je tam to růžový kubeproxy, tak to je ta služba, to je to SVC. A ta ví, na který pod se to má strčit. Takže vy potřebujete ještě něco předtím. Já tady mám nakreslený Nginx proxy, tak se to třeba například dělá v tom, můžete dělat v tom Kubernetu, s tím, že ta Nginx proxy ví, nějakou to má dát službu a potom se to dá dát na ty kontejnery. No ale Nginx proxy, já jsem tady to byl úplně nakonfigurovaná staticky, a neřeší to všechny věci, musíte si to řešit vy. Zase tak jako... Takže to za vás vyřešili OpenShiftu tím, že vytvořili věc, která se jmenuje router. A to je vlastně ještě takový jako kukátko před tou službou. Takže ten požadavek přijde na router, router to stačí na službu a služba to stačí na ten pod dolů. Tady vidíte, že to poslouchá. Vidíte tam něco? Já to zkusím trošku. Já zase to nechci moc scrollovat, abych jim to rozhraní úplně nerozbil, aby to nevypadalo, že vypadá ošklivě.
Tak, tady vidíte, že to poslouchá na 80, 4-4 trojce a 1936 s nějaký letopočet. A co to dělá? Zase to není jako žádná jako raketová věda, ale je to vlastně H-proxy, která se umí sama konfigurovat. Zase jako napsali byste si to, můžete si to udělat sami. A já jsem třeba to Nginx Proxy docela dlouho používal, bylo to super. Ale pak jsem si říkal, že bych to chtěl, aby toho dělal víc, aby se ten Nginx sám konfiguroval a tak. No a pak za mě jako v OpenShiftu někdo napsal ten router, který funguje tak, že umí třeba terminovat SSL-ko. Umí vám přepisovat cesty, takže když máte třeba, můžete mít lomeno dev, se vám strčí na nějaký pody další. Neumí to opačně, že vám třeba jako root strčí na lomeno web, to nejde. Ale opačně se to dá dělat. A usnadňuje vám to nasazení. A můžeme se, kdybyste pak chtěli, můžeme se na konci podívat, jak ten konfigurák vypadá, jak to asi funguje. Ale není to úplně třeba řešit, prostě to funguje. A když to nefunguje, tak tady vyskočí to takový oranžový vykřičník a řekne vám, proč to nefunguje. No, ve většině případů. Tak, další věc, kterou máte navíc v OpenShiftu versus Kubernetu, je asi ta nejdůležitější, a to, že vám to spravuje zdrojáky, respektive dává vám to možnosti, jak s nima pracovat. A protože ten Kubernetes, ten prostě vezme image a spustí ho. Neřeší, jako kde se to tam vzalo. Jo, opět, můžete tam mít Jenkins, který vám ten image zbuildí, dá to do vaší, ježišmaré, deployment s někým i. Tak tam, tady mělo být tvrdý, to se omlouvám, že takovouhle hru, že jsem to napsal. A ten Kubernetes vám to prostě neřeší a OpenShift vám dává možnosti, jak s tím pracovat. A řeší vám i třeba, dobře, ten zdroják se mi změnil. Jak to nasadím znova? To Kubernetes nezajímá, že vy musíte vytvořit ten image, pak si musíte vytvořit replication control, musíte udělat rolling update a nepomáhá vám s tím úplně moc. A musíte mít nějakou svoji image registry, kam ty image tlačíte a ideálně jako nějak jako chytře, že třeba každý nemůže pushovat všude, tak. A OpenShift tam přichází něčím, co je jako, jednak tam je ta image registry, tady se podíváme, tak je tam, tady se to jmenuje Docker registry. A běží to jako služba tady někde. Dává vám to vlastně možnost dávat do té služby ne image, ale dáte tam jenom zdroják. Takže můžete třeba říct, super, já bych si chtěl tady tu branch, která se jmenuje dev, pomlčka, chci zkusit tohle, nasadit na tuhle URL. A vy do toho OpenShiftu jenom šoupnete odkaz na GitHub a řeknete tuhle tu branch a ona se vám to nasadí. Není to úplně tak jako cool and shiny, jak by se to mohlo zdát, protože jsou tam připraveny nějaký základní jako builder image, to jsou ty image, kterými se to vyrábí. Ale můžete třeba narazit na to, že vám to nebude fungovat, ale můžete si vyrobit svůj builder image a pak vám to mnohem jako pomáhá. A je tam něco, co se jmenuje source to image. A tomu se pak ještě podívám, myslím, že to je na dalším slajdu. Jo, ještě buildy. A máte tři možnosti, jak můžete vyrábět ty image. Máte Docker build, to znamená, že se vám vezme Docker file. On se pak ještě nějak jako ďábelsky sparsuje, řekne se, tohle tam být nesmí, tohle tam bude. A tady ten expose nemůžeš, protože něco. A vytvoří se vám image a ten se pustí. Ale neřešíte vy, kam se vytvoří a kde se vytvoří. Pak je source to image. A tomu se dostanu potom, jak to funguje. A pak třetí věc je custom build, která je úplně na vás, co to vytvoří a jak se to vytvoří. Ale myslím si, že já jsem s tím nikdy nepracoval, takže nevím, jak to přesně funguje. A pak je čtvrtý způsob, jak to můžete použít, a to je no build. Prostě si ten image někde partizánsky zbuildíte u sebe a řeknete OpenShiftu, tadyhle je a použij ho a nešahy mi do něj. Tak, mluvil jsem o source to image. A to je takový pokus, jako jak vzít zdroják a vyrobit z toho nějaký image, který potom budete moct pustit. A funguje to tak, že máte builder image, do kterého ten zdroják strčíte. A tam se provedou nějaké akce a potom vám z toho vypadne ten hotový image. Takže nebuildíte celý image, ale jenom přidáváte ten zdroják. Jsou tam něco jako flagy, respektive myslím, že se to v Dockerfile jmenuje labely, kde definujete, jako, co se tam má buildit, kdy a jak. A potom source to image má tři fáze, tady jako to rany navíc, a to pak smažu. Assemble to vám jako tu aplikaci připraví, pak se udělá save artifacts,
tak tady má být assemble. Save artifacts, tam se třeba například, když máte bundler, tak se vám ty game fály, co jste si právě stáhli, nebo Maven, když jste si stáhli půlku internetu, tak se vám to jako uloží vedle, aby se to mohli použít potom. A run, to, že už se to opravdu spustí. A zkusíme si nějaký image, co na to podívat, jak to asi tak vypadá. Je tam vidět, snad jenom trošku. Tak, ty image jsou některý připravený, nebo si je můžete udělat sami, je to na vás. A tam příklad image se jmenuje OpenShift, já nevím, mám rád Ruby, tak třeba Ruby 22, tento 7. A ještě. Bež si tam chcem pustit. Tak, a tady ve složce var libexec. A ústro libexec. Je složka S2i. A tady vidíte ty tři fajly, tři jako skripty, které se spustí. Například v tom assemble. Aha, dobře. To asi není úplně zajímavý. Tadyhle v tom kroku se vezme ten zdroják a nadpe se do toho image. Potom se zjistí, aha, je tam game file, tak jako něco s ním provedu a pustím a tak podobně. Takže vám to vlastně připraví tu vaši aplikaci. Potom v run, už to je nějaký dlouhý, tam se pustí Puma nebo nějaký, tady myslím, že Puma se pouští. Můžeme se ještě kouknout, jak vypadá tak velký PHPko. A ten image se jmenuje PHP 5.6. Docela pěkná věc z toho source to image je, že to má něco jako rychlík, že můžete říct, tak teď to chci dělat rychle. A ono vám to nebylo dít znova, ale rovnou vám to narve do těch kontejnerů. Což je super na vývoj, že tam uděláte změnu a máte ji tam fakt hned. Zase ustro libexec source to image. A třeba tady assemble. Tady jako je poznání jednodušší, zase se tam nakoupí zdroják. Tady se zjistí, aha, existuje tam soubor, který se jmenuje composer.json. Tak si, aha, nainstaluju Composer a něco tam spustím. Což jako pro většinu aplikací vám tohleto může bohatě stačit. Toliko k těm deploymentům a něco si zkusíme pustit. Takže první je Docker build. Já si tady najdu nějakou testovací aplikaci. Tadyhle OC debug někde bude. To je úplně nejtrapnější Docker file, co můžete mít. A je tam napsáno... Je tam něco vidět? Není tam něco vidět. Je tam napsáno from Debian z pár hodinu a pak nic. A, takže já si to takhle vezmu. A můžeme to deployovat buď přes nějaký CLIčko, nebo přes ten web. Pojďme to zkusíme přes CLIčko. Například se můžeme připojit na ten master a dát OC. To OC to je takový příkaz, kterým se ovládá ten OpenShift. Je to něco jako kubectl get po, OC get, aha, kubectl get no a OC get no. Vidíte, že podobnost je čistě náhodná. A já můžu dát, já si vytvořím nějaký projekt, to třeba udělám konzoli, abych si to nesmažil do toho namespaceu, který je tam jako jinde. Kdybych byl obyčejný uživatel, tak já si klidně můžu být obyčejný uživatel, tak to zkusíme toho uživatele. Aby se nám tam necpaly ty další věci. Tak, teď jsem uživatel a přihlásil jsem se poprvé. A vytvořím si projekt a pojmenuji ho obědář, ne, OC test 1. A budu si tam chtít pustit ten můj Docker file. Nezajímá mě nějaký source to image, nezajímá mě nic, ale mám tady nějaký test 1 project. A teď je tady takový trik, že můžu dát about a tady mi to vytvoří přihlašovací login a nemusím řešit nějaký heslo a takovýhle věci. Naštěstí, jako, ač je tam napsáno odsofitchu.cz, tak to není úplně veřejná síť, takže vám to můžu takhle pěkně ukázat. Běžíte za nějakou VPNku. Tak. A já se do toho můžu také přihlásit tím příkazem. A jsem tam přihlášen, jako kdyby byl na té konzole, můžu si dát OC get pody, nic tam není, nody. No, jsem user, takže nemůžu nic vidět, protože jako do těch nodů userovi nic není. Takže dám OC new app. Ups. A tam úplně takhle nejprostěji, jak můžu, skopíruji tu adresu toho GitHubu.
Chvilku se počkáme, disky se protočí. Vidíte, že to mi to řeklo, super, tady jako je nějaký tvůj Debian, hezké, vezmu si ho a skopíruju. Ale tady někdo byl hloupej a zapomněl tam vystrčit porty, což já nepotřebuji, protože tam jenom ten jeden sleep. A tadyhle můžu dát OC debug. A tady vidíte, že se mi to bldí, je to nějaký output. Nicméně já budu líný uživatel a můžu se tady kouknout na ten test 1. A tady si vypíšu builds a running, blablabla, minus 5 sekund, dobře, no. A tadyhle vidím loky a vidím tam vlastně to samé, co jsem viděl tam. Vidíte, že to tady zjistilo. Aha, dobře, tady máš nějaký GitHub. Naklonuji si zdroják, přilepím ti k tomu nějaký moje tady labely. Asi mě úplně nezajímá, proč a co. Teď to tady zbuildovalo, to je ten jeden příkaz, co tam byl. A tady mi to pušne do toho mýho interního Docker Hubu. A za chvilku, protože tenhle ten není úplně jako velká aplikace, tak by tady mělo vyskočit, že to bylo zbuildovaný a že už to běží. Všimněte si, že i ten build, když se kouknu na pody, i ten build se dělá v kontejnerech. Takže nemusíte mít někde jako nějaké externí něco. Tady se vám pustí pod, který se jmenuje OC Debug. To je ten projekt, se jmenuje OC Debug. A tadyhle nějaký log a je to to samé, co vám jako vychází z toho buildu. No a vidíte, už se to pušnulo. Super, že tady ho to rozhraní, jako oproti třeba úplně bule. Je napsaný tuším v Angularu, takže se to hejbe, když se to hejbe pod tím. Nemusíte jako třeba v OpenNebule klikat na takový toho refreshovátko a dokud se vám to nerefreshne, tak se nic neděje. Teď víte, že se to pustilo. Jmenuje se to test 1 lomeno UC debug. Test 1 je ten můj namespace, takže si jako mám svůj namespace a když se nebudu se mi překryjevat jména. A víte, že už to běží. Já si můžu zase otevřít ty pody, takže jsou tam teď budem ten jeden kontejner. Mám ho running. A tady mám a měl nějaký env proměnný a spoustu věcí. A super, že tam mám takový terminál, takže když mě třeba uráží, mě se to trošku s tím Firefoxem blbne, když mě třeba uráží jako používat nějaký jako konzoly, tak si můžu ten terminál otevřít tady a můžu se kouknout třeba a nevím, co tam bude, etc host, něco tam je prostě. Mám tu konzoli k tomu kontejneru. No, jsem úplně nechtěl. Můžu si, ač to nedává smysl, u téhle mý aplikace, můžu si takhle kliknout, že tam chci, jako, že to chci 5x pustit, 6x. Pozor, kill feature. Teď se mi to takhle začne hejbat a začne mi to tam žít a zvětšovat se to. To je úplně super bomba, pěkně se na to kouká. Jinak je to úplně k ničemu. Tady, když se na to najdete, tak možná jako zjistíte, co to je za ten pod a nějaký další věci. Tím bych se tím asi úplně teď nezabýval. Víte, že už mi to startuje, to začne hořet, tak já zase uberu na jednu. Je to jako ten Kubernetes, jako nedělá to nic jiného, než by to škáloval Kubernetes pod tím. Takže jako je to takový rozhraní, který se jde nahoru dolů a můžete si s tím dělat, co budete chtít. Vidíte, že jsem nemusel počkat, až se to doškáluje nahoru a mohl jsem pokračovat dál. Tak. Další věc. Já můžu udělat ten source to image build. To bude si trvat trošku delší dobu. Takže já to pustím. Tady si vezmeme nějakou zajímavější aplikaci, konkrétně obědáře. Já tady mám někde svůj fork, který tam bude, bychom to poznali, že to je obědář. Jo. A vezmu obědáře a řeknu zase úplně trapně, jak jsem to říkal předtím. Asi si vytvořím zase projekt, abych si to zase neprasil. Samozřejmě, abych to nadspat do jednoho namespaceu a nic mi to v tom nebrání, ale aby to bylo takový jako hezčí. Tak tady uděláme obědář. A teď to třeba uděláme přes tu konzoli. A já vím, že to má běžet z PHPku, tak tady dám PHP. Použiju ten výchozí builder, protože tam mám nějaký úpravy, aby to fungovalo. A tady si řeknu, že se to bude jmenovat obědář. Tady je ta GitHub URL. A teď bych chci nastavit master, kontextdir mě asi nezajímá. A chci, aby to běželo na obědář oc.fitchu.cz. Tak. Tady nějaký proměnný. Můžete nastavit jako omezení, jak se to má chovat a tak podobně. Takže dám create.
ještě já tam deploynutý na třech nějakých takových jako masitějších virtuálech. Takže ten, to nemusí být vždy úplně jako nejrychlejší. Ale nemyslím si, že to bude trvat nějak moc dlouho. Teď nám to říkal, že ten build je pending, to znamená, že se něco čeká. Teď už se to vidíte, že tady skočilo, že je running, takže že se to builduje. A já to tady nechám vesele buildovat. A půjdu dál, až se to dobuildí, ono to trvá asi 5 minut. Až se to dobuildí, dostahuje a pokud nám mezi tím nedojde místo na disku, protože když dojde místo na disku, tak to je konec. Tak se potom k tomu vrátíme. Tak. Deployment. Další věc, co vám ten OpenShift pomáhá, je nastavení té aplikace. Máte v Kubernetu nějaký replication controllery, který říkají, kolikrát má jaký podběžet. Ale to vám moc nepomůže, protože potřebujete jako vyrábět ty replication controllery. Třeba například pro ty rolling updaty mám tuhle verzi a chci, aby to běželo 5x. Když mám druhou verzi, tak chci, aby běžela jinou a já potřebuji, aby si mi ty replication controllery nasazovali sami. A potřebuji, aby si mi předtím zbuildoval image. A potřebuji tam dalších 1000 věcí. Takže tady se třeba kouknu na overview, ne? A se vidíte, build is running, protože to stahuje půlku internetu v PHPku. Ale tadyhle v deployments je ten můj objedář a je tady nastaveno. V nějaký, jako jak se to má updateovat a tak podobně. Tadyhle je nastaveno, jakým to běží portu, žádnou storage tam nemám. A tadyhle ještě někde mám něco, co se jmenuje triggery. Což je super věc, protože já můžu napsat OC debug objedář, blablabla, latest objedář a ono mi to deployne. Nemusím se nikam přihlašovat. Mám tu operaci, kterou to udělal jednou s tím, že to vyrobí toho objedáře, tak to udělal znova. Podle nějakých dalších parametrů. Pak si můžeme vyzkoušet. Tady ho to tam samo přidává nějaký proměnný, který se potom dál používají. Tak, já se teď odhlásím jako uživatel user, a protože vám chci ukázat něco zajímavějšího. Teď se tam furt tomu userovi buildí to PHPko a vůbec to jako nic neovlivňuje, ale já se tady můžu podívat do namespaceu default, kde bude něco trošku víc vidění, protože tam tady deployment a například tady router. Zase hezký je, že celý ten Kubernetes běží sám, jako celý ten OpenShift běží v Kubernetu, takže to jako je samo v sobě. A tadyhle vidíte, tady se říká, jaký se má použít image, jaký tam jsou porty, jaká je tam storage. Takže třeba tady ten pod, tady už se to deploynulo, takže já si můžu otevřít, jak se mi to deploynulo. Jsem úplně chtěl. Tadyhle podech. Tadyhle je Docker registry running. Teď si otevřu nastavení toho podu. A tady víte, že je nastavená nějaká storage, kam se mi to připojuje, nějaký token, to se řeší kvůli tomu buildu a tak podobně. A kam se to přidá. A já můžu upravit ten deployment a když to upravím třeba konfiguraci, tak se mi ten deployment provede znova, protože tam je trigger na ten config. Já si teď otevřu tady objednáře, podívám se, jak se to má. Jo, pořád dojdíme. Tady si můžu takhle zobrazit ten log. Se podíváme, jestli je tam něco zajímavějšího. Tady vidíte, že se stáhnu image, který se jmenuje CentOS PHP 5.6 CentOS něco. Zase se to nějak volejblovalo. Tady se mi vzal, z GitHubu se vzal ten odkaz a přidali se tam ty zdrojáky. Prošly se tam ty tři fáze, blablabla, nainstaloval se Composer. Tady se pustil nějaký Composer na instalování. Ježiš, to je dlouhý. Jo, vypadá to, že to jako ještě funguje. Super. Takže se nám zbuildovalo a teď se to pushuje do toho, že to je strašný slovo. Teď se to nahrává do té registry. Takže teď zase v overview už uvidíme něco zajímavějšího. No, že build is running, nevadí. Tak asi půjdeme dál, co tam máme dál. Jo, network. Kubernetes používá síť, má nějaký síťový pluginy a jedna z věcí, kterou vyžaduje, že potřebuje komunikaci mezi pody, takže pod podem. Jsou to třeba mezi nody, tak to musíte zařídit sami. Kubernetes, OpenShift to umí podkládat jako sám, že používá
něco, co se jmenuje Kubernetes SDN. A je to síť, která používá VXLANy pro komunikaci mezi nody a nějaký OpenFlow pravidla. A je tam poměrně zajímavý trik s tím, že Docker ten pod umístí do nějakého rozhraní a potom Kubernetes mu to sebere a zaříjí to jinam. Tohle se používá k tomu, abyste mohli třeba oddělit ty zákazníky, že máte různý VXLANy a vy jako nechcete, aby vám ty kontejnery spolu komunikovaly. Potom při té instalaci, pokud vám něco neposlouchá na 53, tak se vám tam pustí SkyDNS, který vám slouží k tomu, abyste nemuseli ty služby psát podle IP adresy. A běží to zase v Kubernetu. Můžeme se na to podívat, kde to tam je puštěný. A ta komunikace je občas taková trošku zvláštní, respektive hodně zvláštní, ale mně to dává smysl, jako docela to funguje hezky. Tady například vidíte, že když komunikují dva kontejnery na stejném hostu, tak to ETH 0 je v tom jednom podu. Pak je tam ETH pair, který jako prostrkává ty namespacy, protože ten kontejner je izolovaný. Tím v ETH A se vyleze z toho namespaceu do toho bridge 0, kde jsou zapojeni všechny ostatní kontejnery, tam se to zjistí kam, postrčí se to do ETH páru B a vleze se to do toho kontejneru. Pokud ten pod B je na jiném hostu, tak se to ještě vlastně, funguje vlastně skoro stejně, s tím, že se to ještě vyleze z toho BR0, dá se to do VXLANy, pošle se to sítí, tam se to rozbalí z té VXLANy a pak se to zase nacpe dovnitř. A pokud to komunikuje ven, tak je tam takový trik, že tam dvě rozhraní mají stejnou adresu, aby se tam ty adresy neměnily, ale jsou v jiném namespaceu. A tam se leze přes rozhraní tu nula. Abych se tam úplně jako si nerejpal, ono je to takový celá zamotaný. Když byste pak chtěli, tak se na to můžeme podívat. Tak, jak se to instaluje? Já jsem říkal, že to nejde úplně jako apt-get install. Tak existuje na to Ansible. Jmenuje se to FitDeployOC, ale jmenuje se to OpenShift Ansible, tuším. A dá se to použít, jenom zařadíte si to do své infrastruktury, jak budete chtít. A hlavní konfigurace je tady v hostfilech. Čili se to konfiguruje přes proměnný. Tam něco vidět. A definujete takové věci, jako třeba, jakou to má mít doménu, hostname, adresy a jakým to má poslouchat portu. Teď se třeba definuje přihlašování. Tam používáme to password, jako protože je to testovací. Potom nějaké další věci. A tady definujete master, to jsou ty hlavní nody, kde běží to řízení. A potom nody tam definujete. Můžete tam dávat nějaké jako regiony a takovéhle podobné věci. Já si třeba pak používám to, že region infra znamená, že tam běží ten router a Docker registry. Takhle si to připravíte. Potom to ještě je jako vhodno obalit nějakými dalšími věcmi. Například, že nám se tady jako pustí role, která se jmenuje pre-OC, která nastaví hostname a nastaví lesla a připraví tohle a tamto a Docker tam připraví nějaká role command, to je základní nastavení toho. Potom se tam takovýmhle způsobem includne ty playbooky pro ten OpenShift, na to se pak podíváme a potom se to nějak jako zakončí. Jestli někdo víte, co se má to BIO, tak budu rád, že mi to povíte, já to nevím. Build your own, aha, to mě napadlo. Jsem tam vždycky viděl nějaký takový jiný zkratky. Tak, tam mě zajímavé není a v OpenShift je hromada nějakého nastavení, je to dohromady asi 500 tásků, nevím se kouknout, kolik tam toho je. Asi se tomu úplně nechcete hrabat, je tam toho docela dost. Respektive chcete se v tom hrabat, až vám to nepřestane fungovat. Je to docela nadlouho, tady vidíte, že to je 82 000 řádků převážně v JSONu, Pythonu a YAMLu. Toho JSONu je tam nejvíc, takže jako asi se s tom úplně nechcete rýpat. Je to takový zvláštní způsob, že to jako se instaluje tak trošku po svým. Občas to jako nefunguje, ale když to nainstaluje, tak to docela jde. To ještě něco zajímavého? Asi ne. Tak, potom koukneme se, jestli se nám už to PHPko buildnulo. Vydá. Tak, teď jestli to bude fungovat, tak už by měl ten obydář běžet. Vidíte, že se nám vytvořil nějaký pod. Tak podobně. A když kliknu na tohle, a protože mám vohnutý DNS server, tak se mi to pustilo v tom
výchozím imidži v OpenShiftu a já vím, že to náhodou ty zdrojáky jsou schovaný v lomeno web. A tady je vidět, to trvá. Úplně by to nemuselo takhle dlouho trvat, ale dobře. Tady už se mi to pustilo a teď se mi to pustilo tady na tom mým kontejneru, který jsem si tam pustil. Můžu to naškálovat nahoru, že tam jako poběží to dvakrát, ale úplně zase tak moc to nedává smysl, abych to dělal. No, poměrně hezká věc, že je tam vyřešený všechno ty logování a podobné věci. Tady si otevřu ten kontejner, na který už jsem vlez. A když si dám logs, tak tam vidíte všechny výstupy, co se tam dělo, že jsem tady, vidíte, že jsem tam opravdu vlez já, že se tam jako opravdu něco stalo. A vlastně tam máte ten terminál, nějaký detaily, můžete tomu strkat proměnění, to já tady asi nepoužívám, protože ta aplikace nepotřebuje žádnou speciální storage. Takže jsme si pustili obědáře v OpenShiftu a není to až tak úplně jako složitá věc. A já pak můžu udělat tadyhle, když si kouknu na builds, tak můžu tam přidat z GitHubu hook, který mi udělá, že když se mi to v GitHubu změní, tak GitHub mi do toho šťouchne a ono se mi to buildne znova. Nebo já si tady můžu kliknout, že start build, že se to má pustit ještě jednou, že jsem tam něco provedl. A tady vidíte, že celá ta akce, která proběhla předtím, se stane a proběhne ta, nasadí se mi to znovu bez toho, abych já do toho nějak jako extrémně musel šahat. Tady vidíte, se to jmenuje obědář 1, build 1. Za chvilku se to v celý proleze a bude tam obědář 2. Tak, operation. Jak se o to starat? Je tam ten příkaz OC, což je nějaká binárka v Go, můžete ji stáhnout tady na tom odkazu about. A je to zabalený jenom ten kubectl plus tam jsou nějaké další věci. Můžeme si zkusit třeba OC get rc. To jsou tedy... Ups. Jo, já jsem se odhlásil totiž. Takže se musím znovu přihlásit tady tím příkazem zase. Nebo se tam můžete přihlásit trvalo, že tam si vyrobíte jako token speciálně pro to celíčko. Pokud nejste úplně moc líní jako já. OC project obědář. Tak, teď tam mám nějaký pody a tak podobně. A já můžu třeba udělat, že můžu použít úplně ty samý příkazy jako v Kubernetu, takže dám OC scale OC get rc. Vidím, že tam je obědář 1. Tak můžu dát OC scale rc obědář 1. Replika 5 třeba. Tak, teď se to tam strčilo. A ideálně by to mělo být vidět i tady, že tam ten obědář bude puštěný 5x. Jo, vidíte, že už se snaží to jako dotlačit na těch 5 podů. Až dojde ten build, tak se to pustí znova. A jakož já jsem to tam natlačil přímo, tak se mi ten pod pustí zase jenom jednou. Já můžu udělat ještě další věc. A ještě to rozbít nebudem. Že si můžu dát OC get dc, jako deployment config. A můžu dát OC edit dc obědář. A teď tady vidíte ten YAML. Jo, je to YAML. Už to tam můžete mít JSON. Vidíte tam ten YAML, který říká, jak se to má nasazovat a tak podobně. A já si tady můžu nastavit, že tam nechci repliky 2, ale 10. A tímhle tím, jak jsem to nastavil, tak už se mi to předělá a i při tom dalším nasazení to bude zase tímhle způsobem. Já jsem vlastně nastavil, jak se mají ty replication kontroléry generovat. Tak, co tam je dál? Let's break it. Super, tak nám to vyšlo akorát na hodinu. A teď zkusíme něco tomu provést. Rozbijeme to. Já si počkám, až ten build doběhne. A pak zkusím nějaký node vypnout a to jsem neskoušel, mělo by to projít. Jestli máte nějaký dotaz, trik nebo připomínku, tady core feature, nejdůležitější. Tady máme 10 těch podů. Tadyhle je něco, service. Tadyhle je routa. A tadyhle je deployment config. Ty obrázky nechápu, ale vypadá to hezky, dá se s tím takhle hýbat. Tak, tady jsem vám napsal nějaký triky, které jsou takový jako poměrně hezký. Existuje skupina v Red Hatu, která se jmenuje Red Hat CIP. Znamená to něco jako Cloud Innovation Practices, nebo tak nějak.
a oni mají jako připravený Ansible, včetně všeho monitoringu a jako je tam Sensu a logovátko, takových spousta věcí. Na to se podívejte, když vás to bude zajímat. Když pak budete chtít něco řešit, že se nemusíte všechno řešit sami, můžete to popsat. Tady je to OC Login, to je ten příkaz, který najdete v tom About. OC New App, tím se tam dá natvrdo jako strčit ten váš nějaký repozitář, aby se proved build podle toho, co si OpenShift myslí, že tam najde. Nevím, třeba, když tam budete mít PHP aplikaci a Docker file, co se stane. Netuším, myslím, že si vybere to PHP. OC Import Image, tady když máte ten image někde jinde, tak ho tam můžete dotlačit jako někudy a pak ho jenom spustit. A dokumentace, tam je poměrně hezky popsáno, to zase jsem já tady vykládal, je tam ta architektura třeba ty sítě a takhle. Je to podrobně napsané, než jsem to tady říkal já. Tak, co tam byl, to už to běží. A, vydá build completed. Teď vidíte, že teď tady krásně uvidíme, jak se to, tenhle ten se škáluje nahoru a tenhle ten se škáluje dolů. Ten jeden jako ubírá a druhý přidává. Tady vidíte, že tohle je jednička a tohle je dvojka. Takže když ta aplikace to už stojí, že jako půlka toho poběží v nový verzi a půlka poběží ve staré verzi, tak se to dá klidně dělat. Nebo se to dá ještě vyřešit tou servisou, že začnete hned routovat všechno na novou verzi a tu starou verzi pomalu jako vypínáte. Tak já jsem slíbil, že něco rozbiju. Jak je mým dobrým zvykem. Tak tohle si naškálujeme jenom na jednu, ať to je trošku zajímavější. Teď chudák jako si musí klepat na čelo, že jsem přidal z desetničky na desetku a pak zase zpátky. Tak a jedna věc, která mi tam chybí, je, že tam, že já si nemůžu si vypsat v tom webovém rozhraní ty nody. Aspoň tohle rozhraní, kdybych tam měl, to by bylo úplně super. Jako kdybych mohl napsat OC get, no, super. Jako fakt jednoduchý, tabulka by to byla super. Tak a teď vidíme, že nám tady objednář byl nás nezajímá a objednář 2 nám běží na OC node 0 one fit. No, tak s tím něco provedeme, tady si pustíme watch. Já zkusím najít ten správný virtuál a vypnu ho. Taková simulace, že nám to vypadlo, byla to nula? Jo, OC node 0. Bohužel si tady rozbiju ten build, ale to asi nevadí. A radši jenom power off, kdybych si to fakt rozbil. Tak, teď ten virtuál chudák se vypne. A tady si ještě dáme OC get, no. A teď během, tuším, 5 minut, on se rychle se zjistí, že tenhle ten je down, ale ve výchozím nastavení bude čekat 5 minut, než ten kontejner prohlásí, že je mrtvý a pustí ho někde jinde. Jestli máte nějaký dotaz, tak já vám tímto děkuju za pozornost. Můžeme počkat těch 5 minut, případně to už, jako, jestli mi věříte, tak byste měl za chvilku pustit. Než to rozebereme, můžeme to vyzkoušet. Tak jo, děkuju vám.